beru na zkoušku na kavárničku dříve narozených. Moment. Moment, kavárnička dříve narozených. Já tady nic nemám. Tam musí, prosím vás, bejt, já jsem suchý. Ondřej Suchý. Suchý nebo mokrý, důležitý je papír s razítkem. A jak možno uzřítí, já tady nic nemám. Kdybyste dovolil a podíval se tam o pár stránek dál, kavárnička dříve narozených, určitě ten pořad znáte. Pane, víte co, já toho musím znát. No to, bez sporu. Kavárnička dříve narozených, no mohl byste tam patřit. No. Šedivej jste, uzrnete taky. Taky už máte svůj věk, co? No, nikdo nemá hodně. Pán, děkuji za kompliment. Co? Nic. No, prosím vás, nemáte náhodou vy bratra vrchního? Nemám vrchního bratra. Nemám ani vrchního, ani bratra. A nemám ani papír. Tak, já nevím, no tak... Tady mi nesedejte, tady mi chodí lidi. Tak mi prosím vás řekněte, co mám dělat. Pojďte. Vstup do této místnosti je sice úředně zakázaný. Jo. Vidíte? Jo. Razítko. Hm. Ale abyste neřekl, že jsem nevída, kdyby šlo jenom o mě, já bych vás klidně pustil, ale to víte, úřad je úřad. Ta kavárnička se mi docela líbí. Posaďte se. Hlavně to, že tam vždycky zvou ty naše starší komiky. Já nevím, já se vždycky musím smát, když vidím toho Buriana, nebo Voskovce Averika, nebo Oldřicha Novýho. Panečku, to byli mistři. Ti si s tím publikem dělali, co chtěli. Jako by teď se mnou. Že? No, anebo takový Jarda Štercl. Proč tam ještě nebyl Štercl? Štercl už tam byl. Hlejte, ty fousy nosíte už dlouho? Nebyl, to bych si musel pamatovat. Byl, dokonce v kavárničce zpíval. Povídám, ty fousy nosíte už dlouho? Od malička. Neuvěřitelná podoba. Zpíval. A co zpíval? Kuplet. Kuplet. A jaký, ha? Tenhle. Všude psíru s křížkem po funuse, jiným píšou dívky sladce o daně, mně chodí jen upomínky na daně. Dnes už se to tutlat nedá, dnes už je to jasné, že to s tím mým narozením nebylo moc šťastné. Všechny tety zahrnuli mě hned polipky, jenže jsem jim na hlavičku vypad z kolíbky. Zrovna jela fůra slámy kolem naší vilky. Strýček Václav sůl rozsypal a rozházel sirky. Dědeček v tom uleknutí rozbil zrcadlo. Pak se divte, že to se mnou takhle dopadlo. Jo, lidi, já mám smůlu v jednom kuse. Všude přijdu s křížkem po funuse, jiným píšou dívky sladce o daně, mně chodí jen upomínky na daně. Já už léta všechno možný dělám proti tomu, u nás doma přes nový rok prádlo nesmí z domu, ponožky si sválně beru ráno na ruby, konům tahám na ulici seno od huby. Jednou jsem si pro štěstí na komíka sáhnul, komíník se otočil a ruku na mě vztáhnul. Já jsem zvyklý snášet klidně každou pohanu, jedna facka bejt na světě, já ji dostanu. Jo, lidi, já mám smůlu v jednom kuse. Všude přijdu s křížkem po funuse, jiným píšou dívky sladce o daně, mně chodí jen upomínky na daně. No, no jo, víte, že jste měl pravdu? Vím. Už to jsou 4 roky, co tady Jaroslav Štercl byl. Hm? No, hm? Podívejme se, jak vy si leco zpamatujete. A poslyšte, a to by mě zajímalo. Jestli pak víte, třeba kteří bývalí členové divadla Oldřicha Nového už byli v kavárnici? Vy mě chcete zkoušet?
No dobře, tak mi budete zkoušet. Tak já vám to řeknu. Byli tady Stella Majová, Ljuba Hermanová, Hanna Vítová, Antonín Zacpal, přijede Zita Kabátová, byla tady dcera Oldřicha Nového, Jana Včeláková, ale byli tady i partneři Oldřicha Nového z filmů. Například Květa Fialová, Jiřina Štajmarová, Raul Schránil, Jan Skopeček, Josef Beck. Stačí? No, hlavu máte zřejmě dobrou. No ale pustit vás dál. To víte, papír by to chtělo. Já vím. S razítkem, vidíte? Ale takže by... Nešlo by to ještě jednou tu... Jak jste dělal? Na téma Oldřich Nový. No, jo? Třeba. Jo? Já Oldřiška miloval už od studentských let, jeho Kristián ve filmu, anebo Celestén, Mamsel, Nituš, no to byly nádherné figury. No a teď jsem se s ním poprvé setkal v Hudbě z Marzu. To byl takový pokus o filmový muzikál. Já tam dělal dirigenta závodního orchestru a on nám dělal instruktora Oldřišek. No bylo to ohromný, byli jsme v Litoměřicích. No a tam byl celý orchestr, ten byl obsazen herci, ty předstírali, že hrajou. Taky tam byl Karel Efa, který myslím, že hrál na violončelo. A ten si vymýšlel pro nás, pro každého jiný jméno. Tam jsem nebyl jako Beck, on mě prostě pomenoval, že jsem Clark Gable z Hodolán. Pak jsem hrál v Olomouci v Hodolanském divadle. No a my zase jemu na oplátku, pač on má ten nádherný profil, tak jsme mu říkali menžů přejetej selskýma sáněma. Jedinej, kdo neměl jméno, byl Oldřišek Nový. A taková náhoda, jsme na to přišli, jednou jsme jeli po filmování a v Žernosekách byla taková vyděšená hospoda, my měli žízeň, tak jsme tam vlezli. To snad byla patnáctka, to nebyla ani trojka. Ten tam čepoval litoměřickou sedmičku, měl tam takhle pověšený dva takový suchy vyděšený busty. No a teď najednou tam vplul Oldřišek Nový a řekl, dobrý večer, pane hospodský, máte božole nebo šatonevdý pap. Ten na něj koukal s otevřenou hubou, ten myslel, že se to jí vidličkou, tak od té doby jsme říkali Oldřiškovi božole. No. No pane Tomáš, slyšíte? Co s nimi? Její chyba. Všichni připravit. To jsou ale sekáči, co? Proč myslíte, že je filmovali? Taky to umíme živě. Prasklo, je tady taky nějaký napětí. Pane Březino, zahrajte zatím něco. Co? Pes nám spadla. No? Pes nám spadla, pes nám spadla. Lidi, ono mu pukne srdce. Nechte to. Hlavně, že máme rytmus. Rytmus. Chyťte se ho někdo. No. No. No vidíte, že to jde. Rytmus full muziky. Cedur. Cedur. Je klid. Klid. A svoboda dýcha. Dech. Vydech. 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 Vydech.
Dýcháme dobře? Jem se to líbí. Tohle přece nemůžem dělat do večera. Já písknu. Proč? Než bude pískat publikum, no. Nečaruj! Tak dělejte něco. Nebáte se, mládec, nebáte se. Je kousek melodii, kdyby bylo. Honzo, Honzo! Prozradím takovou věc, jako, kterou možná ještě nikdo o něm neví nebo neříkal. Ale jistě jsou tady pamětnice ještě mimo mě. On vždycky v kapsičce někde měl skovanou malinkou lahvičku kolínské vody nebo něčeho velice takového příjemného. Natřel si tím zuby, že jo, a pak tedy se teprve věnoval své partnerce, takže mu krásně vonělo z ústa, bylo to senzační. S Oldřichem Novým, s tím jsem se dost často potkával na Smíchově v Parních lázních. Jednou jsme si tam tak vyprávěli o hlasové indispozici a Nový povídá, víte, já jsem byl v životě moc málokrát hlasově indisponován, ale jednou mě to přece neminulo. To jsem jenom takhle šeptal. Tak jsem šel ke známému lékaři, zazvoním, v prvním patře se otevřelo okno, vyhlédla paní doktorová, půjda, co si začte přát? Já půjda, prosím vás, je pan doktor doma? Ona se rozhlédla a povídá, není, pojďte nahoru. Neříkej žádné ženě o srdce, nebo se může stát, že náhodou nějaké má a dá ti je. Tak milý hochu, to je těžká věc, své slovo zpátky brát. Tož poděkuj a jen se usmívej. Rostomilá paní, když chcete přijít za mnou, pak cestu máte snadnou a adresu svou vám dám. Moje rostomilá paní, když vám je po mně smutno, pak spěchat není nutno, já dlouho nečekám. Škoda, že nejste kouzelníkem, který umí čáry má rychle. Dál byste mi rychle zmizet pod deštníkem, neřekla bych jistě ani mu. Škoda, že nelze vyčarovat, abychom všem lidem zmizeli. Co by si dva lidé mohli vroucněji přát, než aby jenom sebe viděli. Řekl byste raz a byli bychom světa kraj, řekl byste dva a kolem nás by vykvet máj, řekl byste tři, pryč byli bychom mžikem. Škoda, že nejste kouzelníkem. Vždyť sama láska zmámí tě tak, slyšíš kolem sladkou hudbu hrát. Celý svět se zahalí ti v růžový mrak a narty z nebe polibek ti spad. Kdybych já byl náměsíčník a ty náměsíčnice, po střechách bychom šli spolu v tmách, jak s tím za zbytku měsíce. Bez obav, že v mléčné dráze s velkým vozem srazí se,
Víš a víš, nebi a kde znám blíž, bych s tebou šplhal po Říze. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv máš. Se život změní v sen, ten den když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra, zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc po ničem, a víc po ničem netoužit. No jo, Oldřich Nový. Dvojník, poslyšte, nemáte dvojníka? Nemám dvojníka, ani bratra, ani sestru. Ale vy, s těma vědomostma a s tou vizáží, připadáte mi povědomej. Jo. No, sednout. No pravda. Je tam v té kavárničce jeden takovej, co pořád přijíždí toho úslužného, milého a zdvořilého pana vrchního. To je pořád, milý mladý příteli, vy jste se na dnešek moc nepřipravoval, nebo nerušte porád, já vám řeknu, já bych ho. Kolikrát si říkám, nechej toho a radši zpívej. Já zpívám. Máme nožičky chlupatý a do ouška ďourku. No, to bylo dobrý. To si vzpomínám, to bylo. Bylo v kavárnici, ve které se vzpomínalo na Jana Wericha. Správně. Poslyšte, vaše paměť mě fascinuje. To vám řeknu? No, mě nepřemluvíte. A co kdybych vám vyjmenoval všechny herce, kteří vzpomínali v kavárničce na Jana Wericha? No. Taky ne. Veda? Fungovalo by to, kdybych já? No jistě. Samozřejmě. No prosím. Jo. No. Můžu, jo. Funguje to. Funguje. Tak si do ústele, tak si lehne. Někdo vstává z úřady, někdo v poledne. Zajisté, že by bylo nejlépe vůbec kdyby. Každý dělal bez pochyby, co se mu líbí. Máte-li žízeň, napijte se. Hledáte přízeň, obraťte se. Na koho? To záleží na vás. Bolí vás nohy? Kupte si vůz. Jíte rád šunku? Vemte si kus. To záleží na vás. Hrál byste polo? No prosím. Snad diabolo. Jak račte? Máte skafandr? No a proč ne? No konec konců, proč ne? Protože... Chcete-li plakat? Nebo se smát? Chcete být vzhůru? Či chcete spát? To záleží na vás. Chcete-li rakev? Máte jí mít? Je třeba klubka? Kupte si nit? To záleží na vás. Kdo chce fík v rumu, poslušte si. Jíte rád gumu? Ne, mace si. To záleží na vás. Slečna chce knedlík? O, prosím. Nosíte kšandy? Já tedy nenosím. Helejte, ztratil jste knoflík. Jo, jaká škoda. Máte-li doma kebuli namalovanou
na tabuli, to záleží na vás. Máte velký nos, tím lépe chodíte rád bos, tím lépe a sbíráte známky. To nevadí. No to tady nevadí, ale že vy stojíte na noze, to vadí. Chcete se střelit, nechcete žít, šepty, šepty, můžete jít. To záleží na vás. Já jsem dokonce i s Verichem se dostal do takového intimního prostředí, že jsem ho měl možnost poznat. Před natáčením té uspořené Libry, znáte všichni, ano. Tak jsem byl ve Velharticích, jako si to naskoušet s mistrem. A přijeli jsme tam, něco jsme si o tom řekli, nějak nic moc, sedělo se, popíjelo, já jsem taky něco vyprávěl, hlavně mluvil celou noc Verich a potom, když se odcházelo, ve 3 hodiny se to rozpouštělo a on na mě volá, počkejte, vy tady zůstanete, jde, a budete mi vyprávět, protože vy se fajn posloucháte. A Zdeníčka, jeho manželka, paní Berichová, pá, tady se nikdo nebude poslouchat, tady se bude fajn spát. Rozehnala nás zádrem na nádobí. Takže tím skončila zkouška vlastně celá. Teď jsem se vracel do Prahy a říkal jsem si, no jo, to je všechno hezký, jak to dáme dohromady, potom nevím, pač se celkem neskoušelo. No, přišli jsme do ateliéru, Burián byl celý takový nervózní, pardon, ty říct Verich, byl celý nervózní, roztřepaný, tak vám co to? Já ho nesmírně miloval, že jo, teď jsem zjistil, že má trému, jako já, tak jsem ho měl ještě o to radši. A ona jednou ke mně přišla a povídá, víte, pane kolego, já vždycky něco napíšu a pak mám takový dojem, že bychom se na to měli vykašlet. Co tomu říkáte? Já pánu, jemu jsem neříkal nic a Roháčovi povídám, hele, děda nějak se mu do toho nechce. A toho si nevšímej, to je normální. On neumí text a má trému, ale bude povídat lepší, než je napsané. A pomluv, si bude povídat lepší text. Já jsem takový umělecký dřevorubec a všechno na úm, ale když to někomu jde bez toho, tak ho obdivuju. Ne, že bych ho začal nenávidět. Já řeknu klobouk dolů, tak jsem prosím čekal, že jo, začal, že jo, vy jste Verich, trošku z jiného kardlubu musím říct, já se přizpůsobil a tak jsme krásně proletěli tím dopolednem, šlo se na oběd, já šel za ním a slyším toho Vericha, jak říká Roháčovi, je to dobrý. Je to dobrý, ten kluk furt odpovídá. Stretnutí nebolo veľa, ale boli krásne. Sami vidím, že v roku 51. som dostával štátnu cenu. A potom sme si sadli a potom sme tam trošičku ako popíjali a odrazu Verich zakričal, Pantiku, spusti nejakou, ja mám rád písničky. Musel som aj spievať a musel som aj tancovať. A potom si ma zobral pod pazušku a išli sme zase do ďalšej hospody. A potom z tej hospody sme prišli k nemu, do jeho bytu na Kampie. A tam dvaja velikánsky Česi, bol to jeden on a druhý Trnka, viedli celú noc so mnou, nie diskusiu, pretože ja som už bol veľký a dobrý poslucháč, ale rozbor filozofie, žitia a účasti umenia v tomto žití pred mojimi očami i pred mojimi ušami. A tak sa udialo, že ja som len počúval, ale nad ránom som vyzliekol košielku. A bola to košielka, ktorú mu ženka kúpila za 100 korún, prvá Dederónová. Vyzliekol a poprosil, prosím vás, podpíšte sa mi, aby mi žena verila, že som bol u vás. A oni neváhali, podpísali a ja s čiernym kabátikom na holom tele, ale s košielkou pod pazuchou som utekal do hotela a košielečku doteraz moja žena opatruje vo svojej skrini, ja neviem ani kde. Co je štěstí? Puška jenom zvládá. Podívej se, Ondřej, když tak moudrý stařec, jako Jan Berich, si s tím nedovedl poradit, jak bych mohla já. Nate. A puste to. To je nějaký film. Smíš si krát hádat. No tak mě sem posadili, tohle mi dali do ruky a že jako prý mám schrnout, jakožto tedy uznávaně nejmoudřejší státec ve střední Evropě.
schrnout, co je to štěstí, jenže já nevím, co je to štěstí. Nikdo neví, co je to štěstí, proto ho lidi porád hledají. Někdo napsal, že štěstí mužka jenom zlatá. To taky to nemusí být štěstí. Já měl kamaráda, ten byl zloděj profesionální, byl to můj spolek. On měl takovou jednu teorii a on říkal, lidi hledají štěstí různě, víš? Někdo sbírá lístky od tramvaje a někdo si hraje s volověnýma vojáčkama. A někdo hraje s opravdickýma vojáčkama. No tak to byl jeho názor. On tím chtěl říct svým způsobem, že štěstí je velice relativní představa. A já nevím, co to je štěstí. Já vím jenom jednu věc, to jsem si všiml během svého života, že člověk pozná, kdy byl šťastný. A když je šťastný, tak to nikdy neví. Člověk jenom pozná, že tenkrát byl šťastný, když už to štěstí je pryč. To je snad všecko, co se dá o tom říct, a jináč ho musíme hledat. Já bych vám nebyl sám, přes noc ve starodávném hradu. Není tam klidné spaní. Chodí tam bílá paní. Praskání, nahání, strachu člověku v nočním chladu. Srdce mi hlasitě klepe. Tuším tady záhadu. Pod dubou po schodech do mě straší duch. Náhle, táhle začne pištět prásk a zbyl po něm duch. Ve vytíři nahoře vytřeštěná tvář. Dlouhá čouhá z kamene ruka a trhá kalendář. Tohle přece není žádný bydlení. To je jen zvláznění, ale k bydlení to není. Hodiny jdou pospátku, je tu mrtvý vzduch. A je tu něco v nepořádku, lítá tady zlý duch. Nedáte si kous? Nerád. Prosím vás, nejste herec, nemenujete se Mazák? Dovolte, já a herec. Mě totiž, já vám něco povím, mě už to tady nebaví, rozumíte? Ale milý mladý příteli, teď si tak pěkně povídáme. Hele, to, že mě nechcete pustit dál, to čertovem, to si někdo zodpoví, jo? Ale vy, no, si, moment! Co si to dovolujete? Vy si myslíte, že když jste z Prahy, že si tady na Moravě budete dělat, co chcete? To teda ne! No to je úroveň, to je úroveň! Já, pánové, co tady děláte? Kdo to tady po vás bude uklízet, co? Víte, kolik já mám kanceláře? A já tady jaky nemusím být, mě vedou dneska všude, víte vy. Zase je to tady cítit cibulí a tlačenkou, to jste byl vy, že? Máte vrátit ten knír do maskérny. A co závěrečná písničková směs? Komedianti jedou, komedianti jdou. Tluče se na buben a troubí na trumpety. Jak holka lechtivá ječí klarinety. Komedianti jedou, komedianti jdou. Na ruby košich už je tu král. Hraje se fraška, troubí fanfáry, až dohrajem pojedem dál. Pra, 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 bába mé prabáby, byla po svý pra, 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 teď je neteří, teď mýho zetě, jež pak byl dítě, dítěte královny ze Sáby. Pra, pra, praděd mýho praděda proslavil se pro všechny časy tím, že skryl do rodinný kasy z kalce třemi zlatými vlasy děda vše věda. Žádný z těch předků v rakvi neleží, do jednoho všichni straší ve věži. Jen pra újce mé pratety svak výjimku ze všech předků tvoří, utopil se někde na moři, v půlnoci se z moře vynoří, šplouchá na maják. Sláva
šupajda a hujaja, zdar, zdar, zdar. Sláva mu, on je paša, pišku pre a krucajda, šupajda a hujaja, zdar, zdar, zdar. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Leje, ať dobře, či zle je, nám zbude vždy jedna naděje. Ať se co chce děje, nejlíp, že se směje, kdo se naposledy zasměje. Vždycky a všude se vyplácí počíhat si na situaci. Bez ohledu na cit, čas do všeho paci, pak se vše v dobré obrací. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu má, věřte mi. Za život, život dám, když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi. Toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít, záleží jenom na vás, jen od vás, věřte mi, záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás začne nebe na zemi. Tuhle tu znáte, v jedné rodině měli dědečka stoletýho a už ho vozili na vozíčku, bylo hezky, šouplino na zahrádku, šli po své práci, najednou ze zahrádky slyší, honem, dědečku, stalo se vám něco, tak doktora, doktor přivěl, říká, 100 roků, možná, že je to jeho poslední dopoledne, s tím musíte počítat, já mu napíšu, a nic mu nenapíšu, dejte mu, co chce, na tom nezáleží, dědečku vepřovou a pivíčko, tak tlačenku a slivovičku, Herko, dědku, co vám je, houb je hezky, tak si zpívá. Připraví se pan Suchý. Pan Suchý, do studia. Pan Suchý, Ondřeji, do studia.